Čau lidi, vítáme vás u našeho druhého videa, které vítá vás Déňa. a Terky. A toto video se bude jmenovat Vlog od Eziáňců. A takže jdeme na to. Takže, Takže já mluvím, jo, první. takže chviličku vydržte. Takže my si pustíme do uší, nebo jako si pustíme písničky, do sluchátek a něco budeme říkat a oni to potom musí, nebo to musí uhádnout, co jsme A říkali. pokaždé 3krát. Takže, slyšíš to? Jo, hodně. Já to taky slyším. Tak já nevím. Seš hezká holka a líbíš se všem. Seš hezká holka. A dál, že jo? No a Nevím. to ještě jednou. To seš hezká holka, to už říká. Seš hezká holka a líbíš se všem. Já slyším jenom. Seš hezká holka a Líbíš se všem. No, druhá. Tak se nezastávej. Ženy třeba. Seš moje f navždy a beru tě jako ségru. tohle se nedá přeslyšet. Seš moje. BFF. No. A No. beru No. tě za No. ségru. Jo, ale potom jako ségru. Ale jedna. Jo, aha. A poslední. Nevím teďka. Ty máš kluka. Magora. Ty máš. Švihla. Ne, pojď znova. Ty máš kluka Magora. Ty máš kluka. Jo. Jo. Ne, ještě něco. Švihlýho. Ne, Magora. Já vím. Takže teď já. Tak, vem si to. Počkej, jsem ale pustím jinou písničku. To je Jo, to si hrozná. tam. Tak, teď pojďme. Terky. Takže můžem. 3, 2, Či ne? Ty nejlepší na světě. Už ty jsi nejlepší. Ještě? Holka. Ne. Znova. Ty jsi nejlepší na světě. Ty jsi nejlepší. Já nevím. Znova. A poslední pokus. Jo. Ty jsi nejlepší na světě. Ty jsi nejlepší na světě. Jo. Aha. Tak, Takže tady dáš druhý. ty jsi Co už? Ne. Ty jsi dobrý rapper. Ty jsi. Do něco. Jo. Ještě jednou. Ty jsi dobrý rapper. Ty jsi dobrá. Tyjo. Ty jsi dobrý rapper. Ty jsi dobrý. Dobrá. Já nevím, jo, řekni to. Ty jsi dobrý rapper. Ale já jsem kluk. To je jedno. Ještě jednou. Tak další, poslední. Co? Poslední. Ty máš
dobrýho kluka. Ty máš dobrýho kluka. Tak. Takže a tady to byl konec videa, takže čau a u dalšího videa. Čau.